Ahoj, Velikonoce se blíží a mě napadlo, že bych vám ukázala, jak se dá v Procreate namalovat velikonoční vajíčko. Začneme tím, že si otevřeme novou vrstvu, nový projekt, velikost A4 300 dpi, vezmeme si základní štětec, vybereme si barvu, jakou má být vajíčko a nakreslíme ovál. Tento ovál následně deformuji pomocí změny velikosti do podoby vajíčka. Vyplním ho barvou jednoduchým přetáhnutím. Přijde trik, kdy si zprůhledním pozadí pomocí gesta. Vytvořím si novou vrstvu, do které budu zdobit vajíčko. Vidíte, že mi to přetahuje, takže je čas přidat tam ořezovou masku vrstvy. Je to clipping mask. Smažu si tam tu čmáranici a začnu vajíčko zdobit. Určitě se radši podívejte na internety, já jsem se nedívala na předlohu a kreslila jsem to z hlavy a mohlo by to být lepší, ale co už. Vyberu si novou vrstvu, dám ji na multiply, násobit a začnu si dělat stíny na vajíčku. Jednu vrstvu stínu budu mít pro modrou a druhou pro žlutou barvu. Naberu si kapátkem modrou barvu, vezmu si nějaký štětec nebo airbrush, který má takové rozmazané konce, aby ten stín nebyl moc tvrdý, aby ten přechod nebyl moc tvrdý. A začnu stínovat po obvodu vajíčka. Přemýšlím, kam dopadá světlo, kde nechám světlou část a kde tmavou. Kdykoliv se mi něco nepovede, jsem v nové vrstvě, takže můžu to vymazat gumou. Teď si udělám další vrstvu, zase si ji nastavím na multiply, násobit, a vyberu si žlutou barvu, protože budu násobit neboli stmavovat žlutou barvu. Jde mi trošku do oranžová, ale to nevadí. Tahle technika je super, že nemusíte přemýšlet, jakou barvu tam dáte. Vycházíte z té základní barvy. Teď si udělám pozadí. Kdo chce, může si tam nakreslit nějaký velikonoční ubrus. A já jsem si vybrala červenou barvu, protože je kontrastní k modré a žluté. Oříznu si to pozadí. A vytvořím si stín, který vrhá vejce. Zase přemýšlejte, odkud jde světlo a kam ten stín dopadá. Vezmu si výběrový nástroj, přepnu na ovál, takže se mi udělá ovál pod vajíčkem a přetáhnu barvu. Stíny jsou tvrdé a měkké, takže rozostřené a nerozostřené. Já jsem se rozhodla, že ten stín tady rozostřím neboli taky rozmažu. Můžu použít gauzovské rozostření nebo jiný druh rozostření a já jsem si vybrala tohle rozmazávání. Stín jsem rozmazala. Přijde mi pořád stále světlý, tak jsem si dala ještě jednu vrstvu na multiply a vycházím z tmavší barvy. Teď už mi to přijde celkem fajn. Zase tím, že mám štětec, který má rozostřené okraje, tak tam není takový silný, nasilný přechod. Další vrstvu, kterou si použiju, je takový trik, protože ty světla, ty odrazy barev předmětů se navzájem odráží. Takže do toho stínu dám trošku modré a trošku oranžové z toho vajíčka. Kdo chce, může to nechat, jak to bylo. Nyní si dám další vrstvu. Zase na clipping mask. A udělám odražení barvy ubrusu, tedy červené, za pomocí screen. Udělám odražení barvy červené na vajíčko. Takže když se podíváte, když máte na sobě mikinu, tak třeba červenou, tak vám do obličeje taky odráží červenou barvu. To odražení se snažte udělat nemoc násilné,
Já tady s tím trošku bojuju. Teď přijde na řadu další vrstva. Nastavím si color dodge, to znamená zvýraznění barvy, naberu si modrou a tím se mi to všechno, všechny barvy dost vytáhnou, jakoby zesvětlí a zároveň se posune jejich barevnost a tím se snažím udělat lesk na vajíčku. Zase si s tím trošku pohraju, ať to není tak násilný ten přechod, můžu progumovávat, rozmazávat. Dávat strukturovaný štětec, ale já mám zase ten airbrushový. Teď přijde na řadu vrstva, kterou si nastavím na lighten, může být i screen. A jedná se o takový trik, který můžeme vidět v přírodě a říká se mu Fresnelův efekt. To znamená, že zase se odráží trošku světla na to vajíčko z okolí, třeba z oblohy nebo tam. Já mám bílé pozadí, rozhodla jsem se dát bílou, takže jsem si vzala bílou barvu a kolem dokola, kolem vajíčka dělám ten Fresnelův efekt. Trošku dám ještě světla na vajíčko, takového toho lesku. No a nastavím si pozadí na šedou. A to je vše.